Ahoj přátelé, já jsem tady objevila na cestě, jak se vlastně pálí cihly. A tady všechno se dělá ručně, no. Tak jsme zastavili a prostě tohle musíte vidět, protože to je fakt bomba. Tak takhle se pálí cihly, prosím vás, ručně. Takhle, takže všechno se tady staví, tady z těch pecí. Myslím si, že je to opravdu jako extrémně zajímavý, jak ještě vlastně po staru se tady pálí cihly. A tak mě to zaujalo, že jsem musela prostě zastavit a ukázat vám, jak to tady je, ty bláho. Ještě pracuju v noci, teď je asi 9 hodin večer. No a pak se to samozřejmě skládá někde tady ve skladu, ale to už není vidět, tady je teď je tma. Ale tohle mě nesmírně zaujalo, tak doufám, že vás to potěší taky, no, aspoň takhle jako, jo, za starých časů, no. Za starých časů! Tak jo, Krausberry. Díky, že jsme spolu, pa.